Jeden z takových nejzajímavějších rituálů, který je zaměřený na peníze, na luxus a na to, aby se měl člověk dobře, je recitace takzvané Lakshmi mantry. Lakshmi je indická bohyně luxusu a vzývá se následujícím způsobem. Zapálíte si k tomu svíčku, může být bílá nebo žlutá, žlutá je barva zlata, bílá je absolutně neutrální, dá se použít též. A ta Lakshmi mantra zní Aum Mahalakshmi Vidmahe Vishnu Priyaya Dhimahe Tano Lakshmi Prachodaya. A my ji můžeme buď zapisovat, v tom případě bychom ji museli opakovat 108krát a 108krát bychom ji museli napsat, takže bychom měli Lakshmi mantru 108krát napsanou, a nebo ji můžeme recitovat, to znamená 108krát vyslovit tuto větu. Já ji teď vyslovím 3krát pro ilustraci. Aum Mahalakshmi Vidmahe Vishnu Priyaya Dhimahe Tano Lakshmi Prachodaya. Aum Mahalakshmi Vidmahe Vishnu Priyaya Dhimahe Tano Lakshmi Prachodaya. Aum Mahalakshmi Vidmahe Vishnu Priyaya Dhimahe Tano Lakshmi Prachodaya. Takže teď jsme to vyslovili 3krát. Jo, samozřejmě dá se to i z paměti počítat, jo, že to vyslovíme 4krát, 5krát. A dá se dokonce z paměti napočítat až do 108, ale ono se to jako často plete, to znamená, že když si to vyzkoušíte a naučíte se naspaměť tuhle tu Lakshmi mantru, tak se vám stane, že to řeknete 12krát nebo 15krát a ztratíte přehled. Potom to bohužel musíte začít znovu. A takže pokud ji řeknete 108krát, a připravte se na to, že to bude trvat tak 20 minut, možná 25 minut, tak máte jistotu, že jste tento rituál nebo Lakshmi rituál provedli správně. No a jestli to má nějaký význam nebo nemá, tak vám jako k tomu mohu říct pouze vlastní zkušenost, že my tuto mantru používáme už téměř jako 20 let a začínali jsme ji používat před 20 lety, kdy jsme vlastně začínali tady naprosto z nuly a myslím, že jako mnohé jsme dosáhli právě díky této Lakshmi mantře. Takže ještě jednou. Aum Mahalakshmi Vidmahe Vishnu Priyaya Dhimahe Tano Lakshmi Prachodaya. Aum Mahalakshmi Vidmahe Vishnu Priyaya Dhimahe Tano Lakshmi Prachodaya. Aum Mahalakshmi Vidmahe Vishnu Priyaya Dhimahe Tano Lakshmi Prachodaya.